can see. In a place to be. You've been waiting for it, I'm waiting too. In my imagination, I be all up on you. I know you got that fever for me, 102. And boy, I know I... Momentálne sa nachádzame na tlačovej konferencii, kde boli predstavené modelky, časť zaujímavých modelov a ja som opäť veľmi šťastná, že som sa stala súčasťou práve Top Secret. I will hunt you down. My business like a wedding interview. This is private between you and I. Touch my body. Tedy, takže máme pred sebou ďalší ročník Top Secret. Ako toto celé vnímaš? Já to vnímám strašně dobře, strašně mě to baví. Tuhle přehlídku jít, je to pro mě čest. Jdu teda po druhé, je to druhý ročník, kterého se účastním a mám z toho velikou radost, že budu zase součástí. Teraz backstage si mohla vidět už, aké modely budou predvádzané, aspoň několik z nich, co na ně hovoríš? Já si myslím, že jsou povedené jako každý rok, že Petr Kalouda je opravdu profesionál, který ví, jak ty modely udělat. Takže si myslím, že tohle, co jsme dnes viděli, tak to byl jen malinký střípeček z velké parády. Tady to byla pouze ochutnávka, takže můžeme čekat velká křídla, velké sukně, velké efekty, protože letošní téma je žena. A žena je inspirující a je to žena v běhu dějin, v běhu času, takže tam budeme mít jak americké hospodyňky, tak velké americké svátky a celebration, ale také ženu v hazardu, ženu inspirovanou rychlostí až jakoby do budoucnosti. Takže si myslím, že se opravdu máme na co těšit. Keďže sa bavíme o modeloch, koľko máme modeliek? A budeme mít 25 modelek. Ty modelky jsme vybírali velmi pečlivě. Probíhalo několik castingů nejen v České republice, ale i v zahraničí. A protože vy jste se toho castingu určitě také zúčastnila, protože jste jednou z našich tváří, tak sama víte, že to bylo celkem náročné. Měli jsme velmi přísná kritéria. Samozřejmě pro přehlídku spodního prádla je velmi důležité, aby dívky byly vysoké, aby měly krásnou postavu, aby měly dokonalé nohy a dokonalý zadeček. Takže myslím si, že to bylo celkem. Pro mě každopádně poprvé jsem se toho zúčastnila výběru a těch castingů a pro mě to bylo teda velmi inspirativní a zajímavé. Prezraď nám, jsou už všechny modely hotové, alebo ještě na nějakých pracuješ? Všechny modely hotové samozřejmě nejsou. Dneska jsem se byl teda domluvit na křídlech, takže křídla jsou v rozpracovanosti s tím, že do přehlídky hotový budou. Některé modely jsou hotové úplně, některé jsou rozpracované, na některých se teprve dělá, ale doufám, že prostě za těch 10-12 dní, které do přehlídky jsou, takže bude všechno v pořádku a prostě člověk nepozná, že něco není hotového. Trošku si zaspomínáme na minulý rok. Který model byl pro tebe taky nejodvážnější? Já jsem měla všechny takový, já jsem teda byla za takovou jako dračici, mám pocit, že mě dali do takového pekelného jednoho obleku s korzetem. Jako já jsem měla všechny ty modely takový jakoby vkusný, ale přitom byly velmi sexy. Tlačová konferencia v pražskom Hiltone dopadla na jednotku a ja sa už naozaj neviem dočkať prehliadky Top Secret